Dámy a pánové, vítám vás opět u Stick It to the Stickman hry, kde si můžeme vybít svoji frustraci z práce, do který nechodíme. Dneska bych se rád zahrál jednu skrytou postavu. Máme tady hodně odemknutých, ale je tady tenhle ten týpeček, který je schovaný za dveřma, je like, ej nazdar, já končím, já musím zrovna na záchod, ale pokud když se na ní najdeme, tak nám ujede a jo, já myslím, že by mělo stačit to udělat pětkrát, možná šestkrát a máme ho tady, to je flákač, dámy a pánové, to je maximální flákač, on se vyhne jakýkoliv povinnosti, kterou mu dáme. Má pasivní abilitu, co se jmenuje Scrounger, což vůbec ani nevím, co znamená a co dělá, ale pojďme zkusit vyhodit Jeffa Bezose za to odle týpečka, let's go. Dobrý, pánové, dobrý, jak to jde, ale já dabuju ze spaní, kámo, to je prostě, když se vám zdá o tom, že jste americký influencer, kamo, je nevím, kdybyste to nevěděli v práci, že někdo dělá, řekli byste mu něco, no to je jedno, ale zvedáme se. O, bye bye, a máme kolečko, máme rolovací kolečko, tak máme pistolku, což teda je jako docela, jo, dneska je bring your gun to work day, všichni víme. Tak, ale máme tady jeden upgrade, takže máme praštění loktem, dupnutí, kamo, to praštění loktem je strašná kvalita, hele, vezmem si loket z okna. Tak a tamhle nahoře mi ubývají náboje, let's go. Tak, pánové, já se pokusím vám tady jakoby neublížit, ale nic neslibuju popravdě, jo. Fakt nic neslibuju. Ha, juked. A dneska na nikoho křičet nebudu, protože to je práce. Já práce rád nemám. Kamo, docela by bylo vtipný jako si vzít build na vyhejbání se, jo, protože prostě je to týpek, co prostě se vyhejbá věcem. Tak mi to prostě jenom přijde vtipný. Budem maxovat vyhejbání se. Jsem fakt zvědavý, co to dělá. Bacha panel, bacha loket. A uhnu to. A zase uhnu to. Nepitomí, ale zároveň bych potřeboval asi něco, co bude dávat nějaký damage. Tak okay, můžeme mít teleport. Ne, já chci dropkick prvně. Prvně potřebuji něco, co jak jsem říkal, někomu trošku ublíží, jo. A jinak, než že bude mít špatnou pracovní kvotu. O, pla. Hop, tak a jdeme se povýšit, dámy a páni. Mimochodem ten skill, který tam máme, je super, protože to jsou jakoby bonusový náboje. Počkej, to už je hotové. Wow, ok, to byl docela slabý týpeček, musím říct. Tak, zvětšíme si maximální životy, let's go. Wow, tamhle týpek nahoře hodně relaxuje. Tak já vezmu si machine gunu, vylepšíme mu tam jeho bejvák. Dobrý šefe, hele, mám tady pro vás překvapko, co jste si objednal. Tady máte, chytejte. Jo, já jsem chtěl zjistit, co dělal, teď nemám tušení, jo, ne, okay, doufám, že to bude dobrý build a nebudem to muset dělat na 10krát, jako vždycky. Tak, jeden loktík, ty kokos, to dalo za 11, nebo to dalo 2krát za 1, protože to je fakt hodně, ok, bohem chlapci, díky za služby. Tak já si s dovolením, nepřestaňte, pánové. S dovolením vyzvednu tady svůj zasloužený skill. Zdablujeme si expy. Ok, vyhneme se, nakupeme, opět se vyhneme a nazdar. Hopla! O, free expy! Free expy! Já už to vidím, kamo, já to vidím. O, to bude trošku bolet, ale bude to stát za to. Dobře, vezmeme si teleport. Haha, to je skvělý, jak se prostě vyteleportujete úplně pryč. Tak, vezmeme si 100 lechsedů a free expy. Let's go. To je strašně super, kamo, jako v životě vám běžně nikdo moc jako věcí zadarmo nevdá. Tady to je výborný. Tyho, kámo, tak tohle je můj nový oblíbený build, kámo, s teleportama. A jít? To je úplně boží. Vy prostě, vy můžete džukovat. A nazdar. Kop ho do koulí. Tak počkej, o. Tak se budeme muset trošku zdekovat. Jeden loket. Ty vole, to je boží. To je fakt dobrý build, dámy a pánové. Problém bude, až nám dojde munice. OK, tak tohle bude velký problém. OK, budeme potřebovat černou díru. To je jistý. OK, jdeme nahoru, jdeme si vyzvednout. Já doufám, že tady bude upgrade rovnou. Let's go. Black hole, baby. Černá díra je skvělá v tom, že mám pocit, že jim to i nějak jako trošku uškodí možná. Tak pozor. Jop, myslím, že jim to fakt něco dělá. Tak, jdeme si extra, rerollem si. Ne, já nechci nic, no, nebo, dobře, vezmeme si jump kick.
skákat a kopat, potřebujeme něco takového. Za chvilku budeme na prvního bose, dáme a pánové. Mám pocit, že máme schůzku, i když nám tady týpeček má tendenci říkat, že ne, tak mám pocit, že máme schůzku a on tady někde je. Nejsem si sice jistý, kde. Ty kráso, wow. OK, tak tohle bude divočina, kámo, tohle bude těžká divočina. Jako černá díra je naprosto skvělá, problém je, že já jsem tam zaseklej s nima, ale je dobrý, že nemůžu přijít o kombo. Kámo, můžeš prosím, můžeš laskavě. OK, hoši, tohle je špatný. OK, co si upgradenujeme? Miniganu? Ne, já si radši vezmu místo dropkicku, si vezmu clothesline. Máme svoji značku oblečení? Opravdu? Jsem nečekal. Okay, let's go. Kopačka, další kopačka. Pane, nebudem se přeci zlobit, nebudem si zlobit. Ježíš, to je za zombíka. Šíš. OK, chytej. Nice, hotovo. Easy peasy. Počkej, máme plný náboje? Můžeme zvětšit všechny damage s kopáním, anebo se healovat, když rerollujeme. OK, já myslím, že healovat se, když rerollujeme, bude teď asi to nejlepší pro nás. Tak a je čas na další teleport. Teleportovací build, let's go. Doufám, že teď zvládnu nějakou chvilku nesípnout. Tady máš facáka. Okay, chlapci, vy jste mě polili kafem. Vy si to sežerete. Okay, vezmeme všechny naraz. Asi ne všechny, ale tohle je good enough. Tak a musíme to tady pořádně nakopat, když už to bylo easy. Pojďte vy taky, hoši, vy taky, mám tady s váma co řešit. OK, tam je nějaký detektiv. Bohem. A facáček, černá díra. Kup. OK, můžeme mít prd, nebudu vynásobný XP, kámo, já prd jsem ještě neměl. OK, to je pro mě premiéra, myslím si, že je to dobrý skill, který mít, co s tou můžeme udělat. Wow, fart, prdění po vajíčkový majoneze. OK, tohle, dobře, víš co, kámo, hele, cokoliv mě dostane dál. Já jsem ochotný udělat pro moji kariéru, vyhejbače se práci, úplně cokoliv. Takže pane, ty to bohužel schytáš fakt jako katastrofálním stylem. Ježíš, mě ho fakt líto, dámy a pánové, koukejte na to, co se mu děje. O ne! Je kupé, ne? Ne, pane, já jsem dostal... Ne, to nedělej. Hople! A fart mayo. V pohodě, kámo. Dobrý. Je dole. Ježíš, to bylo krásný. To byl krásný fight. Já myslím, že ten týpek fakt jako nesnášel svůj život. To není o tom ho jenom zabít, OK? To není o tom jenom ho porazit. To je o tom způsobit mu psychologický damage. Tak jo, dáme teďko, že ještě extrémně smrdíme. Což, jo, asi sedí trošku k tomu buildu, který máme. Bezdomová, který se teleportuje, totálně smrdí. Co můžeme udělat z vajíčka? Už nic, to už je jako vymaxovaný. Tak asi je na čase vylepšit miniganu, dámy a pánové, protože nábojů to vypadá, že máme dost. Takže si říkám, ať jako jsou pořádně efektivní. A dobrý den! Tak vy, laskavě, pánové, hopla, padněte ze dveří, tak tady máš jednu dobrotu, kámo. Hodně štěstí, nějak se s tím poraď. Já se teleportnu tady od vás a na tomhle patře mám pocit, že budeme muset trošku rozehnat tuhle tu party. Já mám pocit, že tohle se tady dít nemá, chlapci, OK. Kopačka jedna. A dobědal si někdo sandwich? Oni se zabijí sami prostě. Tak jedna facák, jedna černá díra a vypadni z okna, díky, naschle. Nenechal jsem tady dole někoho, ne, protože na... OK. Dlouho jsem se nezapnul slow motion, já bych se rád zapnul a pozoroval, jak jako trpějí z těch vajíček, dámy a pánové. OK, rerollneme se, to by nás mělo dohýlovat a vezmeme si torpédo nebo fackovací pravda, vezmeme si torpédo, let's go. Tak, ale počkej, prdneme si. O, ne, já jsem vypadl ze dveří, já to z okna teda, to vůbec nevadí. O, ne, mě to vrátilo úplně sem dolů, já slyším jenom těch kašlání. To je fakt toxický. Ej, zabilo je to? Nezabilo je to, takže ono je to jenom jako paralyzuje, řekněme. OK, ale jakoby to by dává smysl. Tak jít. A chytejte. Nádherný. Tak potřeboval bych munici. X-gang, OK. Cokoliv řekneš, pane. Cokoliv řekneš, jakoby... Je to Axe gang? Jo, pojďte sem dolů, to je ono, blbečci. Kopačka, počkej, máme trošku problém. Já budu muset tady si dojít pro municiu. Tak pojďte za mnou. Já kámo Axe nepoužívám, já nevím, jestli se to ještě necítili chlapci, jo, ale... Proč přestane vyprávat z okna, prosím. Okay, zvětšíme si maximální životy, přestaň vyprávat z okna, kamaráde. Pojď do té lásky, ne! Jo, to je v pohodě, já to mám pod kontrolou. Jak to vyloženě střílí prostě. To je tak pitomý, to je skvělý. A kámo, tohle je trošku cheating. Oh, wait a minute. Jen to rozbil, jen spadnul do patra pode mnou. Pojď vyskoč z toho okna, ty víš, že sem chceš. Sakra. Au.
To mě stálo hodně životu, dámy a pánové, máme trošku problém. Jdem na ninju, máme jenom 10 životů, což bude, musím říct, fakt trošku problém. Každopádně pokusíme se ho nějak porazit i přesto, no. Máme jako dobrý skilly, takže bychom měli být jako opatrný. Tady máš sandwich, kamaráde. Ty krása, já mu nic neubírám, ok, tohle bude nebezpečný. A už nám došly náboje jenom minigany, vážně? Ok, no. Au, do prčic, tohle bude náročný, ale já to zvládnu, dáme pánové, ok. Já ho musím vykopnout z okna, to je ono. Tak, slow motion, bye, vypadni, kámo, ne, vypadni, říkám, sakra. Ne, oh, low, hahaha, pranked, kamaráde, pranked jak nikdy. Tak, plný životy, let's go, a teď už to je easy, teď už jenom si užíváme zasloužený výsledky naší práce, jsem chtěl říct. Okay, potřebujeme ještě pořád něco, co dává damage, protože nám došly náboje, že budeme muset teda trochu levelit. Tak, jeden sandwichík, tady pro pána si objednal, jeden Subway. Dobře, tohle nebyl Subway, sorry. Čekaj, mám si, že jsem tam dole někoho nechal, pane. Mám si, že tady máme nevyřízený business. Aha, ne, není nevyřízený. To s tebou, tohle odmítám řešit. Tak jeden slow motion a jeden sandwich. Tady máte, boys, tady máte dobrou chuť. Torpédičko, facáček, black hole, kopanec, skvělej build tohle. Jestli se jako, není to rozhodně tak jako když jsem dával prostě fakt damage se sekerou, ale ta efektivita tady je fakt jako naprosto nádherná. Tak jo, asi bychom měli upgradenout, počkej, tohle na maximum, jump kick, fly kick, anebo torpedo, mind attack. Zkusíme mind attack, nevím co to dělá, ale chci to. Tak a použijem, budeme mít víc munice. Jo, boys, pojďme na to. Co dělá mind attack? Wow, ok, tomhle týpkovi rozhodně nic. Ty kokos, to nebolí. Dobře, tady máš jedny prdíky, jeden mind attack. Ty, mu to je úplně jedno. Oh, chlapci, to je špatný, tohle je špatný, já nemám vůbec dostatek životu. Kopanec, teleport, ok, to nefungovalo. Ne. Uf, mind attack. Au, ne, tak jo, chytej. Tohle by mohlo fungovat, je mrtvej? Yes, let's go baby. Tak jo, upgradeneme na další black hole, protože mám pocit, že ten nás tady hodně zachraňuje. Tak dáme si reroll a počkej, další teleport. Kámo, já budu fakt teleportovací monstrum a já mám ještě tak krásně rozmístěný ty teleporty, že mám mezi každýma pár jako moves. Počkej, budeme prostě zdrhat a budeme na sebe prostě bejtit. Teleport, bye bye, ne, tohle nemám rád, teda pány. To s nima musím udělat tohle, nedá se svítit. Ok, sorry boys, předem se vám omlouvám za tohle ten sandwich, ale actually neomlouvám, lol. Strašně super, prostě nikdo proti mě nic nemůže. Nic se ke mně absolutně jako nedostanu. Ok, teď tady máme dva levely a nevím, se stínu sebrat oba dva. Ok, 25% šance pro mrtvolu, že si prdne. Ok, to mrtvoly dělají, I guess, že to asi dává smysl. Ok, můžeme mít další machine gun, ne, dáme si dvojitý XP, jo, let's go. Chlapci, vy opravdu, myslím, že jste si jako začali zahrávat se špatným týpkem, ty vole. Další černá díra, let's go. Já jsem mistr černých děr a tím nemyslím jenom svůj zadek, tím myslím jako i normální černý díry. Protože tohle zatím jako nejlepší byl, co jsem tady složil. Ok, ty jsi šéf? Jo, on čeká nahoře, jasně. Jako nechce se mi na něj používat tohle. Pojď sem. Au, dobře, musím, evidentně. Bylo hodně nábojů. Tak jo, jdeme na pana Bezose, dámy a pánové. Je tady, myslí to se mnou fakt vážně. Akorát, on neví, co já všechno tady na něj mám připravený. Ok, myslím si, že tohle bude. Jo, ok, tak to jsem vystřelil fakt na nádherný místo. Ježišmarja, to je crowd control tohle. Woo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 o
nezmůže absolutně nic. Ok, já jsem se prdama odstřelil pryč úplně z tohohle bejváku, což jakoby, jo, stává se i v lepších rodinách, jestli má být upřímnej. Můžu použít prosím černou dí... Nestříle po mně, nedělej to. Ty chuju. Už prosím tě laskavě zpátky na zem. Tohle vůbec jako tohle bylo obecně neuvěřitelně rude. Tak já potřebujeme další sendvič a jako surně. Sakra práce, přestaň ovládat gravitaci. To je moje práce. OK, dobrý, vypadá to, že teď jsme se trošku probrali. Tak dáme se slow motion, dáme a pánové. Jednu kopačku, jeden sandwich, nejoblíbenější skill, pět černá díra, nákop, černá díra, rotočák, ou, spadl jsem dolů. Oooo, životy, let's go. OK, on je teďko nějaký levitující a všechno, což je trochu jako nepříjemný, protože nevím, jak ho dostat dolů. Už je mind attack, černou díru.
Wow! Já mám pocit, že jsem tuhle hru totálně rozbil, dámy a páni. Je to nezvládá počítač. Když zmáčknem si slow-mou, musíme nakopat a pošlem tam sandwich. To je ten nejvíc jako plošný, co mám. To je tak skvělý ten crowd control. Ok, můžeme další slow-mo už? Pustý. Ok, máme fackovací parádu. Máme skoro plný životy. Ok, tohle, kámo, tohle je rozhodně ten nejlepší build, co jsem kdy udělal. Ježíš Maria. Možná to je tím, ještě, co je to za postavu, je to ten Task Dodger, ale... Kámo... Prostě, evidentně on se vyhýbá práci, ale nemusel by, on jí mít fakt dobře. Let's go, první pokus, ok. Co jsme ještě neudělali s panem Bezosem? Posledně jsme mu pomohli. Pojďme mu šlápnout na ksicht, ale ještě myslím, že jsme ho neschodili dolů. Můžeme mu ještě znova dupnout na ksicht, kámo. OK, kusy kostí a masa se rozmáčknou pod tvojí nohou. Připomnělo ti to časy, kdy jsi předal až moc kečupu na svoje hranolky, Ježíši Krista. Jeffovy ruce se zvednou k tvým nohou, šmatrajíc po zdroji té bolesti jako mrtvej pavouk, který se sví. Ježíši Krista, to je hrozný. Okej, co když to uděláme znova? Já kámo, mě to trochu jako, je fakt jako nepříjemný v hrudníku, ale let's go. Hejbeš se po zbytcích masa, to co zbývá z Jeffova obličeje, dusí se obrovskýma střikama krve z jeho plic, zatímco, kámo, tohle je strašně brutální. Já jsem říkal, že to může končit takhle brutálně. Ale prej jsem mu trošku přibyla zpátky síla, což všichni víme, že Bezos není normální člověk. A co když to uděláme znova? Nemůžeš se nabažit zraňování Jeffa Bezose. Zaměřuješ se na každý malý detail, snažíš se zajistit, že si to nebudeš pamatovat, až budeš později zmasturbovat. Ježíši Kriste! OK. Co když to uděláme znova? Je to špatný mít potěšení ze zraňování Jeffa Bezose? Medituješ nad tím, zatímco se nakláníš nad pulp, to je něco jako dužina jeho lebky. Straglíš s představou, že něco, co se cítí tak dobře, by mohlo být špatný. Ne, kámo, je to špatný, udělej to znova. Zatímco přemýšlíš o tímhletím, seš na chvilku, ztratíš na chvilku pozornost, Jeff si vezme tu příležitost a překulí se z okraje budovy. Teď, když už seš vedoucí té firmy, co uděláš? Zvedneme minimální plat, let's go! Poprvé za historii společnosti se zvedl minimální plat. Podílníci budou naštvaný, ale seš připravený na další fight. Kamo, já jsem z toho mírně traumatizovaný, to bylo docela brutální. Damn, OK. Jo, možná je kámo dobře, že tenhle týpek se vyhýbá svojí práci, protože... Jo, když jí dělá, tak jí dělá fakt hustě. Každopádně, jo, napište, koho byste chtěli, abych se zahrál příště. Můžeme zahrát extroverta, můžeme zahrát egomaniaka, konzervativce, sloba, beefcakea. A jo, to bude všechno. Mějte se krásně, dámy a pánové, zatím. Čauj! Hej, stop, video skončilo. Ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.